na mnie? No, obě místa mají spoustu báječného. Chápu, proč je těžké se rozhodnout. Má srdce na dvou místech a jen na jednom žít má. Brát hory nebo vlny, všech se ptá. My přijeli a pomůžem ti problémů se smát. Tvé štěstí je, že svěřuješ se nám. Ta horská harmonie, ta do výšin tě zve. Chci tu bydlet, šeptá srdce tvé. Z těch stromů a luk a to kouzlo teraz. 23 odstínů, barvy zelené. Kdo dá, by ten ráj s jiným srovnával. Předem zná už radu mou. Ať už máš křivý chap nebo ploutý pár, hory jsou volbou tvou. Na druhou podkovu napadá mě místo mnohem senzačnější. Takové víc pro tebe.